nabídáme účastníky benefičního zápasu na podporu rodinné tragédie rodiny Šlejlových z Kolovče, který v minulé pondělí zasáhl v les obydlí a de facto zachránili psa a kočku a vlastní životy. Aby nemuseli začínat úplně od nuly, sešli se fotbalisti pořádající staré gardy, jiskry do Mažlice a výběr, velice silný výběr All Stars, prosto, aby vrátili vlády, aby motivovali, aby upozornili na tuto tragédii a aby také něco věnovali. Všem účastněným divákům, sportovcům, jménem postižené rodiny, ať se nikdy osobně neviděl, že jsem se dověděl, byl velikonoční pondělí z Romanského deníku. Velice srdečně děkuji, mám dneska. Máme výkop, no. Počkej. Kapitán Ostars napíší mezinárodnímu rozhodčímu Pavlovi Láhodovi peníze. A jaká je ta částka? Tak to je hodně. Děkujeme. Díky moc. To je částka od rozhodčího. Piči. Pane rozhodčí, můžu to vstupit? Stará garda Jiskry do Mažlice nabízí 5900! A máme výkony! Ukáž, dej mi to, tak budu. Ještě on dá, ještě bude? Tak může, pane rozhodčí, může? A ještě tady jeden! Je to Miroslav Hojina z CSK do Mažlice! A kolik nabízí? Předáváme mančovku All-Star 2000, takže přebíjíme nabídku staré gardy a výkopáváme. Tak, děkujeme, takže v banku je 12 000. Díky moc!